Cibermann ve své práci Die Fensterpolitik píše, že defenestrace je krásný český národní zvyk. No a jen jestli s tím trochu počítáte. Počítal jsem a počítám. Neboť když jsem převzal kancelář prezidenta republiky před 22 lety, tak jsem shromáždil moji posádku a říkal jsem jim, žádný vděk neočekávajte. Pokud vyjdeme dveřmi v pořádku, tak máme být vděční.